Od 1. dubna se mění tarify v hromadné dopravě. Týká se to především meziměstských spojů v pražské integrované dopravě. Dražší jízdné budou mít děti, studenti a všichni seniori nad 65 let. Se snižuje sleva na dopravu ze 75% na 50%. Je nutné si uvědomit, že to není v podstatě náš zásah jako Středočeského kraje, potažmo Středočeské veřejné dopravy, ale reflektujeme tímto krokem státem snížené slevy. Naopak beze změny zůstává například jízdné v kladenské městské dopravě, a to navzdory zásadnímu zvýšení pohonných hmot, včetně plynu, na který jezdí kladenská MAD. Je to doopravdy raketový nástup cen, který se odráží zejména v cifrách, které se objevují na fakturách, které máme platit. Jejich výši vykompenzují cenové doložky, které má přepravce ve smlouvě s městem. Řešením by pak do budoucna mohly být elektrické autobusy. Protože ceny fosilních paliv určitě se budou zdvihat, nezůstane na současné úrovni. A naopak z elektrobusů by se pomalu mělo stát konfekční zboží. Zdarma tak nyní mohou cestovat pouze Ukrajinci se zvláštním vízem, respektive průkazem pro městskou dopravu. Výhodu dostanou v systému PIT nově váleční veteráni. To je naprostá novinka, která tu dosud nebyla, a zároveň tedy dojde i ke snížení, respektive ke zrušení cestování zdarma pro seniory nad 70 let. Tyto změny však nastanou až v polovině června. Ve stejnou dobu by mohl začít platit i jednotný tarif za přepravu kol ve Středočeské hromadné dopravě.